Ačko. Dneska bude asi jenom jeden ten, ne? Nebo jak to bylo minule, já nevím. Ty ale tam je kolem 100 lidí registrovaných, tak já nevím. A Ačko má jenom 35 kapacitu. Jede i Bčko. Jo. Bčko je větší. Tak kam jdem? Jdem na B? Pojďme do B. Tak jdeme na Bčko. User joined your channel. Kluci, zdravím vás, čau. Čau, Rudo. Ahoj, Rudo. Čau, Rudo. Už bacha, všimám, že tam je aktivovaný podle mě prostor, jo? Jo, to si cucnu, už ten se mně líbí. No to tak bude. Ale taky on, ta mapa se natiskne tak úplně idiot, no tak ty ne, ty máš XOR, ale dotisknete mapu, tak to je hrůza teda. A vás pozdraví od Jerryho a je mu špatně, říkal, že dneska nepoletí, škoda. No. Tak jste na Bčku jste, jo? Ano. Jo. Pětečku jsem vychytal. Asi v klidu. User joined your channel. Čau, Jirko. Čau, Jirko. Ahoj, Jirko. Jiří? Ano? Ne, druhý. Jo. No. Dáme pole zase, jako přetejné. Jo, dáme, pojď, nebuď sráb. Půjdem zase, až oni se budou vracet, protože to jsou nejlepší mraky. Kluci, vy jste na Bčku, jo? Ano, Rudo. Hadzi, neměl by si tolik mluvit, aby si neochraptěl. No, pak jsem úplně... Jsem ztratil vás už. No jo, ale máme ho tady. Ale bylo to náročné. Já myslím, že to nebude jednoduchý, ale to ještě se něco vyskytne. Emáku? Ano. Jirka tím je prdel. Jak to? Bylo to náročné, viď? No to si píš, hlavně pro něj a pro tebe. Já jsem ztratil hlas normálně. No, mě zas bolí hlava jak třeba. Ale, no protože víš proč? Ta tě bolí, protože jsi v Austrálii a jsi vzhůru nohama. Takže ti to stoupá do nervy. Jo, vlastně, no to máš pravdu, jo. Já stojím na hlavě vlastně. No. No jestli, já, počkej, já tam ještě nejsem. No tak to se máš na co těšit. Ale už se tam chystám. Čili, že to nezaokrouhlej na 30 km ten vítr zrovna. No a jo, viděl jsi, jaká je termika? Aby se to dalo počítat. Ještě se nebyl. Při tomhle větru? Jo, dobré. No jo, jo, jo. Já myslím, že mi to tak za půl hodiny přestane bavit a odpojím jo, se. Ano. Sedneme pod sebe a hotovo.
Jirko Němec, slyšel jsem, že jsi šel včera nějak pozdě spát, jo? Jo, ani nemluv. No. Půl třetí jsme šli. No já skoro. To slyšel. A to šel jsi do práce ráno, jo? Jo. Ještě 8 dní, ne? No, vidíme, no. Moje štěstí. Jo, oni se prodloužili, říkáš. Ne, prodloužili, já zase jinám firmu. Mě jo. Odpořilo. Tě zlanařili. Zlanařili, ne. Já jsem šel, Jirko, spát až odpoledne ve 3. Já jsem stahoval ty Pyreneje celou noc a celý dopoledne. Ty jsi byl s nima taky vzhůru? No já pak jsem se odpojil v 12:30 a chytli se slot na Pyreneje, tak jsem je stáhl, ale trvalo to až do odpoledne dneska. No, ona vyšla nová scenérka Pyreneje, nebo co nebo? Jo. Ahoj tě všetci. Čauky. Ahoj Miro. Ahoj. User joined your channel. Ahoj Miro. Zdravím všechny, ahoj. Čau Tome, na bečku, jo. Ahoj. No Honzo, jsou to Pyreneje dvě, já nevím jestli je má. Ale v rozbaleném stavu mají asi 30 giga. To je dost. Máš předpacíno, jo? Ty jsi to stavoval narychlo? Ne, já jsem se tam chyt zadarmo, ale jo, pak jsem jo. To celou noc cvakal, abych se tam dožil. Jo, jasně. Tak na které se nahlásíme? Na Bčko. Bčko. Dneska jsme šli do Bčka. No, dobré. Martine, co zase používáš za pohled od mapu? Jakou mapu? Na to. Aus Nord SV, nebo co tam je psané. To vůbec ani nedá klidit na termika, člověče. Vždycky někde prolítnu metr a vůbec se to nedá najít. To už víš, proč to je dneska na 200, že? No. Jo, ano. Radku, tak to možná nebude až taková pohodová 200. No. A tak já jsem se chytil. Jo. Ty mám 2,5 nahoru, jsem spokojený. Tak to jo. No, hlavně, aby se 20 minut udržel v té lesce, tak. Koukám, že ostatní to pochopili, jedou taky na Bčko. Tady. Já nevím, za náma všichni. Cizinci. No tak ono je tam přes 100 lidí, ne, dneska. Nevím. Přihlášeno. 115 lidí jsem napočítal. Ajaj, to je. Aus Nord SV, nebo co tam bylo? Máš to, Jirko? Našel jsi tu mapu do toho XCčka?
Honzo, co FPS? Hanzi, jsi tu? Je tu někdo? Ano. Jo. Počujeme se. Taky slyším, Honza neodpovídá. No. Když vás si napilo. Jste všichni nikoho nevěděli. Takže je na bedna, na trakty, kousek. Šel jsi na bečko, to ne? Jo. Se rudlo vysypalo, veď? No, už to začalo slábnout, ale teď se obávám, že další dobu nic nenajdu. Končím to se rudlo.
Chci se zeptat, minule se tady ten server nějak rozsypal a my jsme to posílali nějak přes mail, že jo? Výsledky toho tréninku. Ne, to se nedalo poslat na CCčko, čekalo se až CCčko konzolku znova spustí. Mně totiž není jasný zatím, ale nechci tím otravovat, jak případný výsledek pošlu dneska. Rudo, podívej se do mailu, který ti přišel tady od nich. No, ten mě přišel. Ano, a dole pod tím obrázkem je napsáno anglicky, až odletíš, tak pošleš FTR-ko, čili žádné IGC-čko, jen na, tam je napsané go to this page. Dobře. Jo, je tam zvýrazněný link, na ten klikneš a tam to pošleš. Je to červený, červeně je to. Tam šlo o to, že se nedalo přihlásit na kondolku. Ano, čekalo se, až ho spustí znovu, no. Až ho naběhne. No, já jsem se tam právě nečekal, už jsem se tam nedával. A to je jedno, to byl trénink, jo. Já jsem se nemohl přihlásit vůbec. Tak já jsem se taky přihlásil až druhý den, myslím odpoledne. Jenomže už jsi nebyl ve výsledkách. Byl. A ty ses tam přihlásil nějak do 12 hodin dopoledne, ne? No ne, určitá doba. Já jsem se tam přihlásil až po té době a už tam nejsem v těch výsledcích. Byť to psal, že to jako prostě není jiná, takže to, tam se to nějak protáhlo. Nechal to odevřený. Dneska to je, myslím, možný do jedné do rána nebo do půlnoci, nebo jak to je, nebo do dvou do rána, já nevím. Mývají to do jedné většinou. Do jedné, že? Ano. Já jsem si musel změnit cenku, což jsem zapomněl. Samozřejmě, že jsem se tam nedostal, že jsem to tam poslal pětkrát, než mě to došlo. Já taky, Honzo. No, ty ano. A dneska změnil jsi? Jo. Já taky. A co máš dneska? Dneska mám tak 14 km otěných, tak to pošlu, to uvidíš. Je NY. Jo. No, budeš se muset dívat daleko. Já to roztrhnu, startu hned. Já tady s dynamikem stojím nad jezerem. Tak jak kolik je vůbec ta odletová výška? 18. 16. Fakt 16? Jo. Ale můžete i níž kluci, jo. Já to nemůžu tady přečíst, protože jsem úplně... Mám to přikrytý. Je 16. Jo, 16. Tak nevím, kde jsem vzal 18. Jsem hrdý. Ale můžeš to zkusit. Já to zkusím stejně. My tady máme s Rudlou 2-4 a vejš. Momentálně mi to nevadí, že? Vina Kučera, ty ses tam chytnul pod Jirkou Adamem? Ale nechytil jsem se vůbec. No já jsem šel právě k letišti směrem k jezeru a něco v čísle jsem naletěl. Tak to si mal štíglo. Já se trápím, asi půjdem na letisko. Já
Ta zakázaná zóna je blbě, to je hodně blízko. Ale já nevím, jestli je zakázaná, jako prostě zkusme to do toho letět. No já jsem tam toho blízko, bo radšej jsem šel preč. Rudo, vleď tam a pak nám řekneš. Dobře. Já se tak na té hraně umím točit, takže vyrobíš za chvilinku 20 zón. Že z ní vylítáváš a dovylítoní. Pamatuješ, jak jsem udělal asi 18 trestných bodů? To bylo dobrý. To už je taky let. Ty jsi, Rudlo, letěl pryč? Já už byl v mrakách. Mám 2-3, tak pomalinku courám ke startu. Teda ty Pyreneje 2, kde máte dost místa, ty jsou opravdu nádherný. Ale říkám, je tam asi 12 souborů, který je potřeba stáhnout. To se podíváme, jestli jsou pěkný, tak je mám určitě. No já jsem o tom mluvil tady s Jirkou. Na tom se bude něco lítat? No, nevím, jestli se bude lítat, ale i kdybych si takhle někdy chtěl tam zaletět, jo. Tak my jsme, Rudo, my jsme sběratelé, viď? No. Až budu v důchodu, tak budu lítat. Tak, ano. A nebo až půjdeš do práce zase, viď? Až půjdu do práce. Až tě Babiš povolá. No, já ho nějak podpořím, ale tímhle ho nepodpořím, to už... Už to začíná. To brzo už je. Se na to vykašlete, na tu politiku. Já jsem až vlít ze stupáku. To už se začal chvět štěstím, ne, pomalu. Strachy z toho pátku. Na mě je strach. A jdu pryč odtud. To na mě je strach. No a jsem prdel. Kdyby se nebáli o koryta, tak možná, ale když se bojí o koryta, tak to budou držet ty. A Ruda už se chytil, tě už zabrážíš, jo? Dejte pokoj nebo půjdu jinam. Ano. Jirko, letíš za mnou? Teď dáme tady na chmuru pěknou, ale ona je 2300 vysoko, tak... Já nevím, já mám 2-2 a autopilota a dělám si cigáro. Jo. Teď vidím emáka. Ten taky jenom se tady plácá. Nebo Emo, něco máš? Ne. To nemá cenu točit do 2500, když je po 1600 podle. Asi dělám čvaňáka. Včera se nedalo. Ani na hajzlí. Bože, tak vytočil jsem 11 stovek, než se nade mnou mrak udělal. Tak si šikovnej, viď? Martina, já točím těž tam při tom jazere. No já už jsem zase daleko od jezera, už mi to svouklo.
teď budeš s náma v sobotu, jo? Ano. Těšíš se na mě? Určitě. Tak já už mám kam klesat aspoň, víš, jak jo? Co jsi to těl, ty CGčko? Ne, tak u toho to nespomínám, ale nicméně vyše už to najde, takže už vím, kam tu padat je. Tady někdo točí pravou, jo? Kde? Kde to tady píše? Představte se, že točí levá. Já levou točím. Já taky, ale to Marta sleduje. Ten sobecky v tom napsal. To měl být jeden, já točím doleva a on točí doprava, ale přišel tam, nevím, kdo to je. Kdo točí doprava? Prašíte. Ale doleva, no. Emo, proti tomu větru prakticky stojíme, co? Všim si z toho? No, letíme s, letíme no, ale to s tou vojkou budeme dělat. 130 a stojíme na fleku, to je pravda. Tak, strejdu jsem zkontroloval, jestli tam je, mám ho. Nefunguje ten pohled ven, člověče? Tady nefunguje. Není povolen. Není povolen? Ne. No, tak se mi nepovedl start. Tak se dej restart. Ani dnešní stoupání skvělé a... Mně se to, Jirko, povedlo a musel jsem to postavit skoro na nos a podevřít brzdy. Těsně před čárou. Zajímavý způsob, Rudo. No, taky jsem to. Tady nad jezerem točí banda rozpadu, se mi zdá. Thank you.
Hanzi ušel? Já? No? No, já mám 11, já se nemůžu chytit. Tak první mrak nic. Thank you.
Hezký druhý mrak, nic. Tak nemáš 500 metrů, tak je to dobré. Nemám k tomu daleko. Já teda si vždycky chci dostat přes čáru za cenu použití brzd, protože to je vždycky ztráta časová, když není nám.
jdem na to. No, tak když ne, chce tam jít. No nic. Mějte šťastný let. Co pak? Není tě slyšet, přerušování. Je to lepší? Jo. Teď vůbec nic. Teď vůbec nic. Marta, jsi to na mě ani neskoušej. Proč? Takže já sednu pod sebe a hned přejdu na tvý video. Abych nebudoval dříve než ty. Snažil něco vytvořit, ale ani Krista se to nemohl ustředit. Já jsem ještě nestíhal do tě. Buď rád. Říkáš tomu, že ty jsi na nás ještě beránek, jo? Cože?
stoupání úplně někde jinde, než bych očekal. Jako.
jsem dělal Holschweiger, to je Němec, že? Co tě zastřelil? Cože? Co tě zastřelil? No. Blbec, já jsem tady točil se normálně, já mám přivětěr a ze spodu přímo do mě, víš, zvedal to a já jsem byl nad ním a... No nic, zachránil jsem se, ale padl jsem o 200 metrů, jo. Neřekne ani politně prdel, kdyby normálně tam napsal něco, víš? No tak více méně je to jeho chyba, protože byl pod tebou, takže tě viděl. No ale tak jeho, já jsem ho viděl, že přilítává a točí, já jsem točí, ale točím už tady žádné půl minuty. A on někdo, já přišel z toupa, tak to zvedl a přímo ze spodu do mě. A Jožo, víš, co by ti musel říkat? Německy? No. Liebe ich dir. Arsch auf. Jo? Jo, politně prdel. No, to asi by si nechtěl zkušet. Já jsem to slyšel to ráno v tom stopánku. No. A nebo jsem měl být Lubis Eine Schwein. Eine. Já jsem tady točil v poklidu sám. Potom přiletěl ale pět letadel, ale než je sundal on, víš, potom tady být další. Koho se zachránil? Ale jo, ale padlo se mnou o 200 metrů dolů. Takže máš už jen 2000. No dobrá, mám 1400. To já jsem zatím neměl víc. Já tady zkoušel ty kopečky, jejich, co oni tady mají, je to nedává vůbec nic. To tady jenom na tu barbu, aby si oči odpočinuli. No, to je jenom tam napadá. Od té pouště. Pouště, ale tady já se budu pomatovat. Ale zvláště, kde pojedeme, tak je to... No ale mě je teda zdává, tam ty kopčeky, čo jsou, tak 3 metry točí. Jo? Integrovaný, Jožo. Takže jak si tam blízkosti... Možná tam máš někde ještě mrak nad tím, víš? Jo, nad těma kopečkama je trojka. Nad těma prvníma kopečkama západní odtrati. 81. kila. K tepečku. No tak tam to jsi podobně, co? Jo. Za 3-3 integrovaný. Tak to máš míru kliku. O, to hej. Kolej stoupá chytit, tak se rozváží. To nestojí za to, že jo? No, na kolik bys musel to zapalit, ten stopák? Já tě špatně slyším. Že bys ten stopák musel pak dělit tu rozhodu na půl, jestli nemáš před manželskou smlouvu teda. Thank you.
Tak chlapci, já jsem teď prolít páskou teprve. To je hruze. Špatný, jo? No, já se nemohu vyhrabat. Kdyby si měl, jak to vypadá na terase, tak by se ani restartoval. No, to tak dopadne. Jirko, Jiro, mu pesimista. Já nebyl schopen, no, ani vytočit nejsem schopen. No, to přestává silně bavit. Vy jste na otočňáku, já odlítávám. No, ještě 48 km na otočák. No, já pouhých 105. Ale letím tisíci metrech nad kopečkama a udržuju si tu vejšku, tak nějak. Tyhle mraky točit neumím, prostě. Já taky ne, právě. Je to rozhoukané. Já tady plápovám prostě hrozným způsobem. Thank you.
že vy tam máte zadního pilota? Tady. Ano. Jo. Tak to já ne. Já tam mám karimatku, stán a mačetu. Protože jdu stejně do pole. A pas tak lokalně, veď. Vem si, kolik jsem startoval. No, tak jo, baterku ještě mám. Ještě ti tam chybí vreckový nožík, svíčka a sýrky. No, 15 minut před uzavřením pásky. Čili to nemůžu doletět, to bylo jak si jako Němečkem. A na kterou si kilometr Janzi teraz? Teď jsem teďka, prosím tě, ještě vidím za sebou startovní pásku. Hej, to si jí vám startoval. Jo. 3 kiláky po pásce jsem. Já jsem se nemohl vyhrabat vůbec. Ale já vám to nadám. Dám si za sváma závod, to bude první landy. Mám 100 kiláků do otočňáku. To by šlo, ne? Jo, to ne. Ten blbeček za mnou je úplně v klidu, člověče, ten. Tak jestli máte velkou svačinu, tak je v klidu. To tomu chrápe. Já jsem si ho nebral a mám pokoj. Veď. Nikdo ti do toho nekecá. No, presne tak. Miro, ty závodíš v tom, kdo udělá víc kroužků, ty všude točíš. Prečo? Netočím všade. Naskúpam výšku. No já vím, že stoupáš, že netočíš tam, kde není, ale ty nechceš jít vůbec pod takových 1900 metrů. No mám zo včerajška strach. Hele, bojí se hadů, klokánů a psadinga, že jo? Jsem na tom podobně, ale rozhodl jsem se trošku jít níž, protože jinak já už letím snad hodinou, letěl jsem 60 km. Já si tady někde v kopcích točím 0,7 a pohoda. Rudo? Furt tisíci metrech. Řekl si mamině, že jí pošleš pohled z Austrálie, z Buše. Jo. Počkej, já teď se chystám. No. Ale to kašlu, mě to nebaví. Jako co? No, takovýhle lítání mě nebaví.
končíš, jo? Asi jo. Já se tady pomodlím po kopřích trošku a dostanu jinde. A jaký tě baví, Jirko? Když to lítá. No, Erik. Dneska tady točím v kopřích 0,7, pořád v tisíci metrech a nejde to chytit a je to takový divný. Erik se taky odvlátí. A nebo mu to spadlo, to není u něho zvykem. Není to těžko. No, byl v tom přistal, že jak? Já. Já radši poletím, já nevím, jak budu posílat ty výsledky. Ti někdo poradí, pak nebudu se. Jo, jo. Pokud někdo doletí. To pošli po Messengerovi. Messengerovi. A zdar to má, co to zločíš? 1,8. 6. Tome, ty tomu trochu rozumíš, já jsem teď zkusil v tom nastavení Kondora nastavit ten sampling, jak tam je v těch hlavních parametrech, na 8. Měl jsem tam do teďka 4. Co to je, Rudo, toho nevím. No, tam je nějaký jako sampling, nebo jako je teď, já taky nevím, ale to slovo se tam vyskytuje. Řekni mu to po plzeňsku. Co je to je? V tý první tabulce. Rudo, nevím, nezlob se. Dobrá. Ty znáš to ještě a pak a no, já jsem už řekl. A chlapak, panink, nebo jak se říká. Jo, tak to nevím, o co jde. No, když ti plave auto. Aquaplaning? No. To je nějak plzeňský? To víš, já už to teďka nedořeknu po červeným. Ne, no, na té nový scénerce, co jsem zkoušel, tak po zapnutí té osmičky tam prostě bylo víc zelený barvy, jinak to bylo takový šedivý. A Rudo, zelená je vždycky dobrá. A teď tam bylo jako víc takových barev, takže ten obrázek byl hezčí. No, tak to jsem neskoušel, nevím, Rudo. Martine, kolik tam máš teď? Ty strašně jako debilně, to lítám 1, 4, 1, 5, 6. Já mám tady 2, 3 teď. Já mám 0, 3. Tak to je velký hezký. Už delší dobu. Už 2 hodiny. No, vozím se po kopcích, po žebrech sem tam, nahoru, dolů. Tahle seriérka mě vyloženě zklamala, že tu boty instaluju a je to. No, dobrý. Já jsem odpustil teda 30 litrů. Já ještě nic. Nemáku, ty tam dole, co máš? 1,5. 1,5, 1,6, 1,8. Jo, to jsem měl taky dole. Yeah.
Čoča je při takovým větru, že ty kopce vůbec nic nedává. Není tu škvrka, že? Ty Alpy, 500 metrů vysoký. Nevšimně, se zdá, no že to jde zvětšinou. Seš zase v té Austrálii. Máš všechno odvracení. Jak, jako emák má hlavu teďka na ruby. Emáku, a vidíš teď z kabíny, když máš hlavu naopak? No v mizerině, člověče. Tam nečo víš, že bych vydali jenom. Hlavně jí mám z odpoledne děsně překrveno. Od Hanze a od Jirky. Jo, no. To já taky. To byla síla. Co jste dělali odpoledne? A tak to vypadalo nevinně, ale... Školili jsme Emu na IT specialistu. Jo. Chtěli ze mě udělat ITáka a udělali ze mě úplnýho plnku. Ale veď. Ale je pravda, že je pravda, že jsem mu poslal zabalenou CD-ku asi 5 hodin a o 7:30 už jsme ji nainstalovali. Kolik to začne, ve 12? Hrozně. To je asi o 4:30, ne, Máku? Jakou scenérku tady tu? No tady tu, a teď si jen, že ji měl zabalenou už na ploše, zabalenou. No a teď, a pak to začalo. Byla silná káva, víš? On to nám zabalil do silného papíru, my jsme to nemohli dostat. Právě. A Jirka pak na to vítá, rozbalil to auto. Teď jsem se málem srazil VIE. Normálně to se střelujte. To metrů nad stromama, ale se tady mydlí, ale... Emo, co tam točíš nahoře? Teď už nic, už mi to přestalo bavit. Aha, proto, mně taky to nejde. No, byla tady chvíli dvojka, dva, jedna, no... No je to rozpadlý. Zdechlo, no. Zdechlo. No, 15. Tome, to já pouhý 82. To jen pěkně dojíždíš. Tak on to dělej, já jsem na 30. Tak čekám tady. A na kolikátý čekáš? Na 30. Já si budu muset pak dát tlumený světla, protože neuvidím.
Kolik se tady zpívá, kluci? Nevím. Já? Je únor, viď? Bůdníkové. To bude rychlý. Ale to jsem si myslel, že jsem totálně poslední a ještě tady nějaký dva smedlici se taky potírají. Tome, potkal jsi nic pětku, jak letí od otočáku, nebo? Ne, nepotkal. Že jste tady pode mnou? To letí to projekt otočáku. Já jsem ho taky potkal, už byl pak podle. Ale další. A kapitán. Rozumnej člověk. Rozumnej člověk. Jde s ním fláknout někam do lesa. A má jako ty jsi pesimista. A má šarži dokonce. Hele, vůbec se mi to nelíbí, člověče, vůbec, ale. Tak tam na mě, Jirko, počkej, jestli jsi kámoš. Já mám teprve 78, jo, ale. A já jsem jako dost vpravo od kurzu. To ještě nebudem řešit teď, já ještě zdaleka. To ještě je moc. Zatím ne, zatím tam odsaď kloužu, ano. Tak tady hned zatím vlastně po kousíček mraka je tu 2.8, 2.9. No, to je pěkné, to jsem neviděl. Já si to radši doberu, jako jo. No, taky šaty nevypadal mým módem. To bych dobral. Martěj, stočíš? Krůtím, krůtím. Nekruť, nekruť. A i hlavou krůtím. To je hrozný, to je krůtění hlavy. Ale přitom, já vůbec nevím, na co se díváš, tam nic není. Já se dívám na XCčko, už jsem vám to vysvětlil. Tak, no tak si ho hoď na PDAčko. Představ si, že my jsme v kině, v sedadlech, a teď koukáme na prázdný PDAčko a furt šmejkáme hlavu. Já jsem se koukal na ten náš včerejší let a na to se fakt nedá dívat. Víš, že ne. Jak... Doma je ti z toho blbě. No, tou hlavou jak furt mrzká, to je šílený. Jako je včera, že včera jsem, je fakt, že včera jsem na to čuměl furt hodně, jako jo. Po každý. Ale víš to, to XCčko ti perfektně zobrazí, jestli proletíš, neproletíš kurma, jako víš. No to nám je jasný, o to vy to máte lepší, že? Ale no. Dobře, když říkáš proletíš, neproletíš, ale proč se díváš furt dozadu, to co jsi už proletěl? Kontroluji, jestli jsem to proletěl dobře. Aha. Ale že ty máš vedle nějakej druhý monitor a s mapou, nebo něco takovýho? No má, jsi levo dole mám XCčko, jako. Ano, tak na to se dívá, proto ten furt čučíš na křídlo. Já můžu zkusit udělat jednu věc, že stáhnu tady na tom ty dosahy na to otačení, víš, ta citlivost bude menší nebo něco, že to je prostě, to je příšerný. Jinak by to bylo úplně luxusní, jo, ty přenosy. Kurva, tak máte to zadarmo a ještě budete cipovat. Chtěl jsem říct ještě něco jiného, ale... No. Nemáku, stojí to za to, ne? No, je to lepší tohleto, než bylo předtím. Je to lepší a je to celkem vysoké, mám 2200 a ještě to jde. A seru na to pryč. No, když máš 2200, tak jdi na útočku a vrát se na to. Kilometrů. 20. Mně se ani neptej. 68. Tomáš ten určitě otočil už.
Ne, točím před otočákem 2 km. Jo, to udělá chmurka. Chmurka, no, je to nová. 3,5. Jo, asi vidím. Přemýšlím, jestli má vůbec cenu letět. Honzo nemá. Nemá, ale ty seš furt, to... ty furt svahuješ? No, tak teď točím zrovna mrak v kopcích, jo, ale... Takže se posunul. Posunul jsem se na 24, ale nebaví mě to. Aspoň vím, že do Austrálie nikdy nepojedu. To jo, ale nemusíš si tam brát duáče s sebou. Je tam jenom na stejky. Tak oni tam půjčujou, Vera, vej. Jo, jo. Včera jsem se bavil se známým, tak 10. od 10. lítám na Indii. Jo. Se Šárkem a s Arkusem, jsou tam ve tři. To vezli sebou, jo? Ne, půjčujou se to tam. Jo. Si na to koukají, mám německý matrikulačky, veď? Jo, jasně. Ale ten můj známý váží takový 130 kg minimálně a říká, že všichni výrobci Aera skurvili, protože dělají malý prej. No. On se tam prostě nestačí rozvojit. A Poláci vůbec dělají nejmenší, veď? No to už vůbec. Oni jsou malí. Tam to můžeš zapomenout. Si vemeš Diánu, jak udělali? No Diánu, to je extrém. Rudo, jsem pod tebou, vidíš mě? Teď si přede mnou už, ne? A jestli, točím. Já tě vidím. Jo, je to tam Miro nahoře, jo? No, já nevidím.
To jsi ty? Na 22. Jirku vidím hore. No. No, na 21. Už jste otočili? Ale... Věro možná jo, ale... Já těž je. A ty jsi na to měl, Jirko, vysoko. No jo, 2-2 mám. Znovu to ne? Jo. Ale já jdu otočit. Otoč, no. Otoč, no. Otoč, no. 2-2. Až 2-8, až 2-2. A to, co jsi říkal, že svahuješ, jo? No já jsem tam chytil mrák velký a silnej pro trojku. Ale už poletím krokádu, už do závodě chápu. Už se rozpadl. Pěkný Martin, ten pak dají máš dva devě křížama. Jo, vrátím se tam. Už tady jsi nějaký, ale nevím, jestli to je rozpol nebo nový. Vidíme, a letím. Ale až po otočávku to bude porod, tam se bude točit doprava. Jo. Už se točí. Už se točí? Tomáš už je spojený. Tohle to je rozpad, to je nejlepší. Pojď tady ten je dobrý. Někdo tady pode mnou má levou. COR, viděl jsem to por. No, točí levou. No. On točí levou. Jo. No, protože já přiletím asi v jeho věžce. Se budeme potkávat, kteří letěli tam, budou točit levou, ti, kteří poletěli zpátky, budou točit pravou. Jedna stoupá. To se mi právě stalo. Dává to Jirko něco? No něco to tam dalo. A jsem to jenom houpnul. No, tak teď nevím, co mám točit, jako no, ty na dobrou fakt... Já jdu pryč. Já jdu pryč. Ten bej je tady taky točí pravou. Teraz jich to letěl vedle mě, ale nevidím nikoho. Thank you.
hotelu, Tome? Ano. Kolik dál? Asi 2-3, 2-2, pade. Tak. Právě. Korenaj, to je nějaký Maďar nebo co? Korec, ne? Ze severu. Ale drží se mě tady jako hovno v košili a před chvíli točil pravou, blbec. Ale a místo starý dýma Kim Jong Un. Jirko, kdyby to byl Korený, tak to je Příbrama. To bej je. Čau Joško. Ahoj, vidím tě, vidím. Taky. Ještě nemyslím první, koho jsem potkal, už lidi zpátky. Je to někdo před tebou ještě? Nemyslím, co? No, tak to nevím, Ješko, já to nevím. Nikoho jsem nepotkal. Tak já jsem letěl dost... Zatočím, věřo? Dost vepředu jsem letěl. Ne, teď jsou tak asi 10 km. Teď jsem někdo za tebou. Tady letí Ema, to ho vidím, ahoj Emo. Ahoj, ale sem nechoď, netočte, já se nemůžu ucítit, tady je 2 metry pod. Já letím dál, já tě proletím a letím dál. Ty, a je to dobrý, zůstal jsem tady Emo. Jsem to našel. Mně se zdá, že je dobré. To je ten, o kterém mluvil Tom, víš? Předtím otočila, to je ta trojka. No, ty 3 kilometry zhruba před otočkou. No, to je on. No, ten byl hezký, co? My dotočíme 2.9. No, to je on. Jestli mi vleze do cesty ten... Volšlajka, tak ho sundej. S Kim Jong Un. Točí úplně blbě.
Máš všichni močí. Tím rychle otočit a ještě se pod ně vrátit. Tak vydrž. Přesně to jsem udělal. Jestli vydrží. Tak ten už tam je aspoň půl hodiny. Já teď mám před sebou chmurku, ty vám. Když to byla vatička samochutěna. Já jsem utekl, protože se mi tam nelíbil v 15 stovkách a ten mamla si zase vedle mě. Tady je sestava. TKM. Nevidím, ještě zase má 3 éra tady jsou. Dobro, ty jsi otočí už? No já jsem před otočákem, asi 3. Já jsem taky před otočákem. Taky 3, jo. 40. Já jsem strašně unavený, jak jsem se nevyspal, tak... Já si říkal, že jsi odpoledne spal. Tak si jen kyslík. Co? Kyslík si vez bomby. To bych potřeboval. Teď jsem překvapil. Jsi překvapil všechny. Potřeboval bych nějakou drogu. Nejlepší je ho smíchat s vodíkem. Tyhle, my jsme stejně divná generace, tyhle, já jsem v životě neměl žádnou drogu. Nic to je příšerný, to je mozky zároveň. Když si tam dáš trošku tohle. Já jdu do zatím. No jo, ale já jsem ještě neviděl ani kurku. Jak to? No viděl jsi ženskou, která by ti nabízela sex za prachy? Jako u silnice tě nezastavujou. Jako čili ti to nemáš s manželkou takové jednou, ne? Ne, prachy. Prachy nejsou žádná pobídka pro mě. Tak pojď na ní šátek. Tak je pravda, že teda u těch silnic občas jsem je zahlídnu, ale já myslím jako
že jsem s ní nevedl žádný osobní jednání. Já taky ne. Že bych vyjednal teda třeba o programu za určitou sumu. Jo, jasně, program Babišu, program na to jistě. Třeba cestu kolem světa, že by ti slíbila, rozumíš? Třikrát. A pak by na tebe vystrčila jenom prdel, to by byla cesta kolem světa. Jo, oni mají seznam, tady je ceník a tam máš 7 nebo 8 položek a můžeš si vybrat. No tam si jestli vybereš knedlík se zelím třeba, nebo vepřová knedlík zelím. Pak ti nabídne z Andělura, no je to, no, zaplatíš 3000 a jdeš. Když kecáš, tak ti u vchodu ještě nevývali. Nespíš pod nich chtít účtenku, víš? No jo, ale co když ti to chce podnik proplatit, to pak potřebuješ účtenku. No, tak to je problém to. No. Kam si až odklouval, prosím. Ta kličku proti větru, jako tady se udělá chmura, tak jsem píšel a vůbec jsem to nenalít. Samozřejmě asi úzký, takže jsem se nezdržoval hledání. Jsem na 72 na kouci. A dobrý jít, ano. No, teď tady něco nalítám a vůbec. Já jsem 66. Ale já jsem ve městě na věci. To ne, když se tak bavíme, kdo co viděl, tak já jsem neviděl ani generálního ředitele. A je jich jak nasrán. Na to se můžeš vyprdnout. Stačí, když u nižšího sekretáře. O tom to je. To není žádná zvláštnost, sekretářek je taky hodně. No tak to mám taky, že už se nehroutím ještě. No, ale tak já nemám tu baterku, jo. Koupíš někde? Určitě, tady v duši koupím baterku, ty. Bude Kaufman někde. To mě budou svítit klokaně akorát. Musíš zajít Bushmana. U Bushwomana. A lepší. Thank you.
zavřeli na pytli a ještě nejsem na letnici. Kýta i letí teď. Ty Honzo, přiletíš poslední, ale budeš hned na bedně. To si píš, že budu naživný tady akorát. Cvírko Němeček, letíš jako? No. Jak to jde? No, tak to bylo. No, tak Jirka už zle na své výšce, už je zase na druhý polokouli. Pojď Jirko. Koro. Když on začne tyhle skromňásky. Jiro, kolik tam točíš? Víš co? 1,9, 2. Ale věř tam jít to vstup, lidé jsou ustředěný. Já za směru nejsem soustředěný. Já jsem byl Hanzi na tom, jsem 12 stovkách. Jsem šel hore. Už doufám, že se nezrazíme. No, já tě nevidím sice. Hlavu si odo mě. Já tě vidím. Vidíš ma teraz? No nevidím, protože tady nejde zapnout F6, víš? F6. F15, ne? F6. F6 zapneš, tak tam vidíš druhé letadlo. A je to pohled zvenku. Nejlepší je F18, ne? No, nebo F16. To už si vidím. F35. To už je moc mladý. No, Jirko, ten se rozpadá. No jo. Letíš za mnou? Jo. Dneska dávali v televizi Rafael, francouzský typ. Dobrý jero. Starý, pojďku. Ale všestranný. Jo. Ale hlavně o to, že oni ho mají taky, dá se s ním přistávat na letadlový lodi, víš? No. To všechny typy neumí. Jako například Tornado to neumí. Těžká stará kraxina. Jo, už toho. Ty taky asi, ne? Na 1,7, to vychází 18+. Mě chybí 16 metrů. Mám taky 1,7, 65+. Tak snad něco ještě proskočím. Thank you.
Tady za náma se udělal nové. Jo. No tohle no taky, jo. Thank you.
potřebuji záchranu ze 6 stovek. Takže? 3 metry aspoň, ne? No, 2,5. To je pěkný. To je pěkný. Já jsem spokojený, už jsem měl ruku na kolečku. Já myslím, no. 27. Jsi za mnou už načas. No, dneska zase. Ale hovno, ty byly pomalé. Pozral totálně ten začátek. No, šel první. Já mám pouhých 113. Máš 4,1? Jo. Ty krásný, tak to je rovný. Svědom má 4,3. Tak to CG? Má 4,8 do plusu 40, jako. Furt. Tak to dej 5. Jo, teda. Ale nevím, nikdo nebudu. Tak dobře.
tím bouračem. Dobrý den, přede, když mám 4 minuty. Náhoda. Prosím, kde jsem ho zavodil první, tak jako co? Druhý jsem šel náhoda. Od konce. Ani ne od konce druhý. Plně první od konce. Ale co, Radek, ty váš nebyl na letiště? Nebyl. Kolik je cíle. Dočistil vlastně do těch řibů. Jo, tak malý komu upadly papíry policajtům, takže, tak, takže nevím, jestli i ty řiby. Jak to? No, byli na rybách a... A dali jsem. A říkal nějaký debil, že je potkal rád. Co nevypadl? Říkal nějaký snaživý. Městský byl, že jak přijede na skůzí, ale i teď. To tam má tu amorku, ještě na věci. Jste vypili tu moji palivku? Jo, no, ale ta nadělala takový slávy, že teď ještě byla nějaký skůze a Pavel jí dává k dobrý vůl, rozumíš? Chlapci hledají minimum vždycky. Tak já ti přivezu hovou, co? To jsem teda neměl. Pro mě ji nemusíš. Poši, to jste nezažil. Já ji tady mám, tam občas odběhnu. Hrozně. Tak už si, když mám 13, tam otoč nějakou to až už nemusím jít. Proč? Máš dva stoupáky domů? Jasně, na můj 11 metrů. Tak jdu ještě domů. Kupičky před sebou. A točení doprava, co se nám děsí. Škoda, že ta voda tady vypadá jako ropa. Víč? Jo. To má být modřejší, jo. Jo. To je ten dopus je někde na YouTube, ne? To jo, jsem tam přijel. Ještě vidím to, jak to naškodíš. Jo. Martině, kurva, půjdi do práce, prosím tě. Už tady smrdíš. Dlouho, že? Dlouho. Hege. Thank you.
Mám nějakého tlustého toho dětka za sebou, sedím na čumáku. Kim Jong-un je těžkej. Dívej, Mihály jede dobře jako. Tady ty sabeský. Ty nás ještě dají oba určitě. Opa, on za nič. Jasně. Janké, hele, tahle. 1150 metrů, já vás určitě nás dají jako. Jasně. Já jdu do polička, chlapci. Zase co? Jsem do Austrálie dorazil pozdě. Kýne, hele, taky to. Jo. Za ním ten Kapferer. Kine, jo. To víš taky. No a Erik to asi zabalil, ne? Nevím, má racing, u něho to není zvykem, jako že by to tak jenom ukončil. Jo, ví. No já říkám, já jsem posral ten začátek. Já taky. A bylo to dobrý jináč. Jo. To má CG a Martěž taky. Děkujem. Napodobně díky. No, taky to má svěčko. První liga. CG to má. Díky. Spíš Martinovi CG. Maximálně 5 minut. Nebo spíš 5 kilometrů, tak. Jste trapný už. Trošku solidarity by nespojilo. A proč myslíš, že jsem letěl tak pomalu na začátku? No. Proč myslíš, že já letím tam pomalu a zpátky taky pomalu? Kalí vodu, předsedo. No tak čistě do desítky bychom se teoreticky mohli vejít, Tome. Co říkáš, Martias, promiň, já jsem neposlouchal. Čistě teoreticky v té desítce bychom mohli zůstat. A prakticky do třetího místa. No ty jo, já ne. Nás žehlej, Martin. Jo, nevidím to. Už píšu druhou děkovačku. Sabecký ten jde, viď? Jo.
No už mu to rychlám. Pěkný. Tak je George, George, George. CG Emo, CG. Tak je Emo. Tak je Emo, CGčko. CG Emo. Taky gratulace. Taky gratulace. No, Kina, teď půjde nahoru. No, mě dá ještě tady ten RLE. Eifert. FL věk. Jo. Macen se tam škrábe tež nahoru. Taky. Kine tě ještě asi vyžehlí, Martine. Určitě, on vyžehlí asi všechny jako. To ne. Kamaráde, ty Knouze a Sobeckého nedá. No, má 16 km, no to už ne. 1,39, no. V tento okamžik mi žehlí. Ještě Jirku Němečka vyžehlí. Jirka a Adam nás přežehlí. Já vás přežehlím, to víš. V sobotu. Jestli tam stojíte, tak... To bude jenom drink. Jdu s pejskem, přijdu. Jo. Máku? Ano? Jsi mi křídlem načechral pěšinku, jako víš o tom? Ale jenom lehce. Bylo to tak krásně. Lehce. Ne, jenom to křídlo přišlo nad kabinou. No bych jsem to taky sklopil, abych tě nelíz. V tom případě si mi přijel přes křídelko. Ale neťuk jsem tě. Ani jsem tě srdě nedo. To je fakt. Jirko, vítej doma. To je. Škoda, že ses zakopal někde, no.
Trojka pěkné přistání do vymezeného. Gratulace, Jirko Adame. Je Emo? Ano. Co je? No, gratulace, já nevím, jestli jsem no, díky, tu... Díky, díky. Co je, Emo? Díky. Tak je, Emo, seke. Díky, díky. Rilo E přistává naopak. Se s tím práští. No jo. Stalo se. To je těžký obrat. S plným vody. To jo. Tohle je blbej černý flek. To je ropa. Skoro. Když už mluvíš o černém fleku, tak už jsi skoro doma. A kdybys mluvil o zeleném fleku, tak si někde v uši. To je voda, ty vole. To je ropa. X. Jirka Němečku, vítaj. Ahoj. Tak Jirko, co to je? Co Jirko? To je ten Hofweider, co tě sejmu, že Jirko? Jo, jo, mě sejmu. Jo, tebe. Mě málem taky. Tak jsem měl doletět na dokůzu a sestřelit před nad tou vodou. Vletěl někdo na Ačku? Nebo... Asi 30 lidí, no, 35. Ty vole, tak to jako tady se udržíme v desítce, Tome, ale jinak můj napůjdem hodně dolů. No, když jsem tě to říkal, to ještě servery ostatní. Erik už je doma. Že mu gratulujem. Poslal výsledek, je tam nějaký už.
No schválně. User in your channel timed out. Co je, Jirko? Jirko, by to spadlo. Spadne. A Jirka, holub. Marej, disconnected a teď user. Já se rozloučím, dobře, doleďte, mějte se hezky, ahoj. Tak ahoj. Ahoj, ahoj. Čau, ahoj. Čau, Tome. Ahoj. User joined your channel. No, tak mě to 25 km před cílem zamrzlo. No já jsem si říkal jako, že se s tebou něco děje. Jožko, vítaj. Jo, to je škoda, Jirko. Jo, co naděláš, no, už to nebylo. Jo, čau, pánové. Čau. Ahoj. User disconnected from your channel. To je škoda, Jirko. Jo, tak Honzo, jak to jde? Špatně, špatně, Jirkova. Hrozný a